Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovští mamlasové, tak co, jak jste si užili ten svůj svátek včera? No tak, pár se vás sešlo, no dobře. Ale co je důležité, pane prezidente, jsem moc rád, že jste konečně nad tímhle trapasem zlomil hůl. No, ještě minulý rok jste se snažil tomuto pasvátku dát alespoň nějaký národní obsah, když jste na Albertov nepustil ty zaprodané študáky a pěkně s krásnou jelenou a statečným konvou jste se vysmáli těmhle sametovým orgím. No, letos jste národní trapárnu ignoroval, to jsem moc rád. Řekl bych, že po takzvaném prohlášení 4, neboli deklaraci našeho přátelství vůči Číně a komunistickém, tedy našem návrhu na trestnost pomluv vaší jasnosti a také požadavku na referendum o vystoupení z NATO, řekl bych, že náš východní směr je zase o něco zřetelnější. Ale proč? Proč nás, pane prezidente, vedete na východ, když jsme před 27 lety otočili kormidlo na západ? Protože to byla chyba. Lidi, podívejte se, pan prezident ví, co dělá. Jestliže nás vede na východ, no tak je to proto, protože je tam dobře. Protože chce, abychom my, slušní, bílí, taky žlutí lidi, prostě, aby jsme se my, obyčejní lidi, měli dobře. Existuje jednoduchá metoda, jak zjistit pravdu. Kde se lidi mají opravdu dobře? Mě to poradila jedna kamarádka, která pracuje na ministerstvu financí, je to novinka taková, moc se to neví, jmenuje se to, počkejte, někde to tady mám, DPH, a přepočítává se to na hlavu jako člověka. No tak celkem snadno poznáte, jak je která země doopravdy bohatá a kde se lidé prostě mají lépe. Jo, tak schválně, máme takový pokus, podíváme se, jak jsme na tom my. No tak to není špatné. 27 asi tisíc dolarů na rok a hlavu. No schválně, jak je na tomto havlisty, tak obdivované Německo. Počkejte. Německo. No tak to mě trochu překvapuje. Jestli tam nemají chybu. Tak taky ne, úplně špatně. Ale teď se podíváme na Rusko. A Čínu. Vloďo, vypni tu kameru. Solněčný kruk, něba vakruk, éta rysunok malčíšky. Narysoval on na lístkě i podpísal v ugolkě. Pusť si kdá budět něba. Pusík dá.